Čau lidi, moc děkuju za všechny vaše komentáře v tom statusu, na základě kterého dneska tvořím video ohledně koronaviru a co ohledně něj Evropská unie dělá. Všechny ty komentáře a tu docela bohatou diskuzi jsem si pročetla, ještě jednou za to moc děkuju a pustíme se dneska do toho. Samozřejmě nebudu vám říkat žádné tajnosti, já ani jako evropská poslankyně nemám žádné informace navíc. Budu hlavně čerpat z takzvaných často kladených dotazů komise, na které vám přikládám i odkaz do komentářů. Jdem na to. Takže začněme nejtypičtější otázku. Proč Unie nic nedělá? Evropská unie upozorňovala na to, že se epidemie blíží už na přelomu ledna a února, a snažila se členským státům říct, aby se začaly společně koordinovat a nabízela jim svou pomoc. Členské státy ale odmítly s tím, že třeba podle české vlády to je jenom taková horší chřipka a že jsme připraveni a nic se neděje. Když pandemie nakonec doopravdy přišla, tak se všichni začali zlobit, že Evropská unie nic nedělá. Třeba typicky ty hygienické pomůcky. Evropská unie nabízela prostředky na jejich nákup už 31. ledna, jak můžete tady vidět na screen. Ono je ale dost těžké mít minimální pravomoce, zároveň samozřejmě šířit a nabízet finanční pomoc, nalívat do členských zemí miliardy korun, pomáhat s výzkumem vakcíny a potom být za to jenom kritizován. Každopádně Evropská unie operuje s těmi pravomocemi, které jí dali národní státy. Další otázka lehce souvisí s tím, co už jsem naťukla. Konkrétně se ptáte, jestli Evropská unie nějak vypisuje granty nebo podporuje výzkum ve specializovaných zařízeních. Evropská unie vytvořila několik takzvaných záchranných balíčků, které byly většinou vyčleněny z fondu Horizon 2020. Konkrétně 10 milionů euro šlo z programu Výzkum a inovace, nebo se vytvořilo 17 konkrétních projektů. Jeden z nich pak například sponzoruje vývoj léku CureVac, na což bylo vyčleněno přes 80 milionů euro. Vznikl projekt EpiShuttle, zaměřený na tvorbu tzv. Izolačních lůžek pro pacienty, nebo program Prepare, který je orientovaný na lepší rozpoznání a budoucí vývoj nemoci, tedy zkoumání dynamiky. Další otázka byla, do čeho se ty peníze, které teď Evropská unie slavně posílala, těch 37 miliard, vlastně nalijou? To je čistě na členských státech. Evropská unie samozřejmě vydala nějaká doporučení ohledně toho, že by to mělo jít hlavně do zdravotnictví a těm, kteří jsou krizí zasažení úplně nejvíc, ale těch momentálně 8 miliard, které už byly rozposlány a dalších 24 miliard, které teprve do těch zemí přijdou, tak o nich si rozhodují státy sami. Uvidíme, kolik euroskeptiků si bude stěžovat, že máme moc svobody od Evropské unie. Co myslíte? Dobrý den, kolegové, posluchači. No dobře, řeknete si, jak si ale tedy chce vůbec Evropská unie obhájit existenci? Už ani ty 4 základní svobody nám negarantuje. To, co může ovlivnit Evropská unie, se nezměnilo. Typicky cla. Když si něco objednáte z e-shopu ze zahraničí, například z Německa, tak vám zboží přijde bez cla stejně jako dřív. Teď nám možná přijde, že Unie přestala existovat, ale kdyby to tak vážně bylo, poznáte to hodně rychle na cenách všeho. Nejenom, že Česko není v mnoha oblastech úplně soběstačné, ale taky jsme si už zvykli na některé zahraniční produkty. Svobodu pohybu neomezila Evropská unie, ale členské státy. Třeba v Polsku se na hranicích dělaly kolony kamionů, ale Evropská unie na ně zatlačila a kolony zmizely. Svoboda pohybu kapitálu a občanů je opět z pozice Evropské unie nezměněna. Členské státy je omezují a Evropská unie s tím nemůže nic dělat, protože by to bylo proti jejich autonomii. A bylo by zlé, že ano. Tak je potřeba si říct, že nemůžeme vinit Evropskou unii za to, že jí členské státy nedali dost kompetencí a teď jí to vyčítají. No a jak si tedy chce Evropská unie obhájit svoji existenci? Už jen tím, že propojila vědce napříč Evropskou unii, vypsala podpůrné projekty a programy, ať už na vývoj léku či podporu zasažených států, včasně aktivovala Komisi pro koordinaci krizí Argus a spoustu dalších kroků. Virus nezná hranice a společným úsilím lze dosáhnout kýžených výsledků mnohem rychleji, nežli by tomu tak bylo, kdyby si každý stát musel s bojem proti koronaviru poradit úplně sám. Evropská unie tedy zasahuje tam, kde může.
posílá finanční prostředky či vydává doporučení, avšak respektuje autonomii členských států, které se tak mohou svobodně rozhodnout, jaká opatření jsou pro jejich občany nejlepší. Poslední taková nejčastější otázka a trochu výtka směrem k Evropské unii je, proč neslyšíme o tom, co právě dělá, co jsem vám tady teď popsala. Víte, já mám někdy pocit, že Evropská unie je trochu jako ten hodný soused, který zalévá kytky na společných chodbách, vytírá je, ale nikdy za to nechce nějakou hlasitou chválu, ani o něm skoro nevíte, že existuje. Zatímco jiné země nebo lidé jsou jako taky ti syčáci, co vám prohodí kámen oknem, vysklí ho a pak vám nabídnou svou firmu, která náhodou dělá okna a že si od nich nové okno můžete koupit. Evropská unie toho dělá spoustu. A já se vás o tom samozřejmě snažím informovat. Evropská unie má i časový harmonogram, opět linkuji ho dole, můžete se na něj podívat. Sledujte třeba i Euraktiv. A jak říkám, sledujte ty, co o tom informují. Takže třeba moje sítě, Facebook, Instagram, Twitter. A hlavně, zůstaňte zdraví. Čauko. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!